Boleslavský food festival po druhé v Mladé Boleslavi. Přijď ochutnat exotická jídla i pití na městský stadion v sobotu 11. září od 10 do 22 hodin. Boleslavský food festival, to je taky zábava a atrakce pro děti i dospělé. Uvidíte Vickyho Cabadaje nebo Martina Gajdoše, mistra České republiky ve street fotbale, i s jeho arénou. A škola tance Kalafas Dance Street Shuffle předvede ukázky street dance a workshop. Na pódiu zahrají Mína, KTP, Olympic Revival, Legendy se vrací a uvidíte i stand-up komiky z pořadu Na stojáka. Boleslavský food festival po druhé v Mladé Boleslavi. Sobota 11. září na městském stadionu.